Honza ve mlíně s čertem Jedna máma měla tři syny a neměli co jíst. Jeden syn se jmenoval Joska, druhý Franta a Honza byl nejmladší. Josko, povídá matka, není co jíst, půjdeš do světa, snad něco přineseš. Napekla mu placek, nějaké peníze vymotala a Joska šel. Nejde dlouho domů, no, když nešel, nouze byla. Kdo ví, kde kluk ploudí? Zasšel Franta. Upekla mu taky nějakou placku, ať jde Josku hledat. A abyste přišli domů. Franta šel a také nepřišel. Jako když zapadnou někde v hlubání. Poslala nejmladšího Honzu. Ten šel asi dva dny a už měl hlad. Ty placky snědl. A kam teď? Nevěděl ani, kde je. Až viděl jeden mlín, tak tam přijde o noclech, že má hlad. Mlinář mu povídá, Najíst vám dáme, co pak o to? Ale hůře o noclech. Sami se musíme na noc vystěhovat. Tady jsou čerti. Jak je půlnoc, začne veliký hluk. Sami tu nemůžeme být. A Honza povídá. A to já se nebojím, já tu zůstanu na noc. Ještě ani nebylo půlnoc, Honza se najedl, mlín byl zaražený do půlnoci a teď se spustí. A když se spustil, najednou se všechny dveře otevřely. Honza ležel na posteli, jak říkají, na kalandě. Tu někdo zavolá. Kdo to tady je? Honza je tady. Co tady chceš? Co vy chcete? Klidte se odtud, povídá Honza. On to byl silný člověk. No dobře, teď čert, že se nedá. A Honza taky ne. Honza chytil čerta a šel s ním na ten mlínský kámen. A jak mlíny letěly, brousil mu na něm záda. Čert ho prosil, aby ho pustil. Honza že nepustí. A když mu záda obrousil, ptal se ho. Ještě jednou sem přijdeš? Že prý ne. Mlíny se zarazily, do rána bylo ticho. Ráno přijde mlinář, mlinářka, všecka chasa a dívají se, kde je Honza a Honza si hověl na kalandě. Mlinář se ho ptal, co pak ti za to dám? A Honza povídá, já tu ještě s vámi zůstanu dva dny a pak si oplat řeknu. No tak tam zůstal dva dny. První den se mlinář bál, až jak to Honza provede. Třetí den už mlinář zůstal, jen mlinář ne. A nic se nestalo. Tak se to o Honzovi rozneslo po celém kraji a v jednom zámku taky náramně strašilo. Tak pro Honzu přijeli, že se toho strašidla nebude bát. No tak on si sedl hned na kočár a seděl v zámku do večera, že bude hlídat. A ještě nebyl večer, přijde tam jeho bratr po žebrotě, zdali by ho nechali přes noc. Hoši se poznali, už byli dva. No a tak přijde zlý duch, okna se otvírala, bylo tam strašně. A ten Honzův bratr Joska se bál. Ale Honza šel k tomu duchu a povídá. Co tu chceš? Pěkně milého ducha chytil, uvázal ho a teď mě sem víckrát nepřijdeš. Duch tuze prosil, aby ho pustil. Nepřijdeš-li víckrát, tak tě pustím. A duch se zaříkal, že víckrát nepřijde. A ten pán měl tři dcery. Když toho ducha vyvolal, tak se ptá Honzi. Jakou chceš odměnu? Na penězích nebo mou dceru? Honza povídá: Já na penězích to chci, co budu moci unést, musíš mi dát. Tak mu dal odměnu a ve zlatě. A jdou pár kroků dále a potkají třetího bratra, Frantu. Taky prosil a Honza ho poznal. Tak se vrátili s těmi penězi a přišli domů k mamce. A Honza povídá: Mámo už nebude zle, já mám peněz dost. A měli se dobře.